Já bych vám ráda oznámila, že jsme právě uzavřeli dohodu o koaliční spolupráci na nadcházející 4 roky v brněnském zastupitelstvu ve formátu 4 stran ODS, KDU-ČSL, Piráti a ČSSD. Tato dohoda vychází z programové shody na zásadních otázkách, kterými jsme se zabývali, a to je koordinace dopravních staveb, rezidentní parkování, bytová výstavba, územní plánování, podpora seniorů a participace občanů. Jsme přesvědčeni o tom, že tato volba je pro Brno, pro jeho rozvoj a pro Brňany tou nejlepší. Co myslíte? A ráda bych poprosila kolegy, aby se k tomu také vyjádřili. Tak krásné dobré odpoledne, já za KDU-ČSL vnímám, že tato varianta nadcházející spolupráce je pro Brno jednak stabilní, jednak to jakýmsi způsobem také reflektuje takové přání voličů pro to, aby ta shoda byla, řekl bych, optimální. Pro nás byla důležitá, aby jsme se shodli jak na těch prioritních věcech obsahových, tak na to, aby jsme dokázali to město výrazným způsobem posunout dál. A to vnímáme takovou jakousi vstřícnost od ostatních partnerů, takže pro KDU-ČSL je to vhodná forma spolupráce a já předpokládám, že takovýmto způsobem my se potkáme zítra ráno pro to, aby jsme začali řešit ty detailní, konkrétní obsahové věci, které potom vtělíme následně do koaliční smlouvy. Sociální demokracie má velký průměr programu v tom, co bylo řečeno v těch 6 prioritách. Z tohoto hlediska není důvod, proč nespolupracovat v takovéto koalici. Na spolupráci se těšíme a doufám, že začneme pracovat hned od zítřka. Já jsem velmi rád, že Piráti dostali možnost zapojit se do této koalice, která nám tedy dává mnohem větší smysl než setrvání v opozici. Jsem také rád, že jsme našli širokou shodu na našich hlavních 3 programových prioritách, to znamená na zásadní opravě rezidentního parkování, na prosazení povinnosti otevřených výběrových řízení pro veřejné zakázky malého rozsahu a na pokračování v dobré práci v oblasti participace veřejnosti. Paní Vaňková, Michal Cegola z České televize, dobrý den. Ještě jednou, prosím pěkně, ještě dnes jsme měli informace, které byly z toho předchozího včerejšího jednání, že zkrátka jednáte s hnutím ANO. Proč ta změna? Je pravdou, že jsme do včerejšího večera jednali s hnutím ANO na širší koalici, nicméně během dnešního dne se otevřela jiná varianta, kterou považuji za lepší a více samozřejmě respektuje vůli voličů naší strany, tedy ODS. Vy jste doposud v podstatě říkali, že nebudete obcházet vítěze voleb, tak i vlastně Piráti, proč jste se nakonec takhle rozhodli? Já jsem to říkala v neděli bezprostředně po volbách, toto jsem dodržela. Toto platilo. V neděli skutečně jsme jednali s vítězem volem z hnutí ANO. Nicméně politika je o hledání cest a ukázalo se, že existuje i cesta další, která je prostě lepší. Kdo s tím přišel? Vy aktivně, to znamená ODS, začala vytvářet novou koalici nebo ve spolupráci s KDU-ČSL, s ČSSD, která byly taky součástí toho původního vyjednávacího týmu. Kdo byl ten, kdo vlastně inicioval tuto koalici? Myslím, že je to naprosto nepodstatné. Pro mě je zásadní to, že jsme našli shodu, společně jsme se dohodli na těch programových prioritách, na tom, že spolu chceme spolupracovat a že jsme všichni 4 přesvědčeni o tom, že je to ta nejlepší volba pro Brno a pro Brňany. Co říkáte na to smršť kritiky na ODS, která udělala podraz, podvedla se voliče a tak dále, všichni jsme to četli na Facebooku s tím, že by teda šla do koalice s ANO. Ano, to samozřejmě byl jeden z významných aspektů. Já jsem se k tomu včera opakovaně vyjadřovala. Říkala jsem, že nevidím jinou volbu než širokou koalici s ANO, anebo odchod do opozice. Vysvětlovala jsem, proč volím tu variantu široké koalice s ANO, ale jak říkám, naskytla se jiná varianta, která je vhodnější a kterou jistě naši voliči výrazně více ocení, což jsem velmi ráda samozřejmě. Můžete nám říct, byl teda ten prvotní impuls teďka k té velké změně, jako jestli jste si tak řekli ve 4, nebo jste se třeba nemohli zhodnout na nějaké programové prioritě, nebo kdy se to zlomilo?
Zlomilo se to během dnešního dne a skutečně pro mě vždy bylo zásadní, a to jsem opakovala, abychom měli programovou shodu, abychom byli schopni naplnit maximum našeho programu. To se stalo v tuto chvíli, tak jak jsme se dohodli s těmito čtyřmi subjekty dohromady. A ten bonus navíc, který je pro mě naprosto zásadní, je skutečně ten, že držíme celostátní linii směřování ODS. To znamená, že byla tady nějaká rada nebo snad i příkaz z, řekněme, vyšších míst ODS, abyste nedělali koalici s ANO, abyste raději uvažovali o, řekněme, tomto uspořádání? My jsme samozřejmě řešili všechny varianty a říkám, do včerejšího večera to vypadalo, že jiná varianta neexistuje. Situace se změnila a já jsem tomu ráda, protože skutečně ten tlak ze strany našich voličů byl poměrně velký, já jsem ho vnímala a přesto jsem byla přesvědčena, že to je nejlepší volba, protože jinou jsme neměli. Ale teď, když ji máme, tak jsem samozřejmě ráda, že můžu předstoupit před naše voliče a říct jim, že se nám podařilo vyjednat společně koalici, která má programovou shodu, což je pro mě zásadní, ale zároveň respektuje i tu vůli voličů, kteří mnozí z nich nás samozřejmě volili, protože jsme jistou alternativou pro hnutí ANO. Vy tady opakujete, že dnes tedy byl nějaký impuls, že dnes se to všechno změnilo, pořád jste ale neřekla, co se tedy změnilo, co byl ten impuls, co stálo za tím, že jste si najednou prostě řekli, tak s hnutím ANO už se prostě nesejdeme a teď tady vytvoříme z Brusu novou koalici úplně na jiném budorysu. Jak jsem říkala, ten impuls není důležitý. Důležitý je, že tuto cestu vnímáme jako lepší. Do včerejšího večera jsme měli za to, že tato cesta není možná. Dnes se ukázalo, že možná je a já to vítám. Takže nám neřeknete, co vás k tomu přesvědčilo nebo přinutilo? Tak samozřejmě to veřejné mínění našich voličů sehrálo velkou roli. A bylo ještě vlastně Piráti předtím říkali, že vítězí obcházet nebylo, možná po včerejšku, teda asi změnili názor, že mi říkáte, že nebyla předtím možnost, teď už je to taky jedna z nás. Já se k tomu s dovolením za Piráty vyjádřím. My jsme v povolební strategii definovali, že respektujeme vítěze voleb pouze v případě, že se mu povede zajistit jaksi souhlas nadpoloviční většiny členů zastupitelstva pro obsazení rady a pro programové priority, pro programové prohlášení rady. Tím, že tady stojíme, tak jasně vyplývá, že se to vítězi voleb nepodařilo. Z tohoto důvodu z naší strany nedošlo k obejití tady tohohle z toho deklarovaného ustanovení povolební strategie. Nejvyšší primátorem, jestli se můžu zeptat, vy jestli jde? Primátorkou mám být já a jsem velmi ráda, já jsem se tím nikdy netajila v rámci volební kampaně i de facto v rámci povolebních vyjednávání, že bych ráda byla primátorkou a ráda zopakuji to, co jsem říkala celého toho půl roku. Budu velmi potěšena, když se po 20 letech dostane do primátorského křesla opět žena, právnička z ODS. Já bych měl otázku na pana Kováčka, jestli ten impuls nevyšel od vás, protože vy jste na těch jednáních nebyli vlastně dosud. Já jsem na úvod řekl, že jsme byli tady k této možnosti přizváni a dávalo nám to větší smysl, než si trvat v opozici. V tom případě se doptáme i vás ostatních, pánové. Lidovci ani sociální demokraté nebyli tím, kdo přišel s tímto impulzem, oslovila vás ODS, chápeme to všichni správně. Já předpokládám, že to je absolutně bezpředmětné, protože důležité je to, že se ta shoda našla, že jsme dokázali nějakým způsobem vytvořit tuto platformu. Já vnímám, že pro KDU ČSL je stěžení to, že dokážeme pokračovat v těch rozjetých věcech, v těch rozjetých projektech, které máme nastaveny. To, že jsme se zároveň zhodli, že řekl bych konzervativně liberální demokracie v městě Brně výrazným způsobem bude pokračovat dál a že má taky dostatečnou oporu zastupitelstvu, protože tato koalice bude mít dohromady 33 zastupitelů a samozřejmě respektujeme hnutí ANO jako nejsilnější opoziční sílu. Tak já bych rád prohlásil, že jsem byl architektem tady této dohody, ale to by samozřejmě nebyla pravda. Rád bych se k tomu přihlásil, protože se domnívám, že tady tato cesta, tento půdorys koaliční je dobrý a charakterizuje celou tu škálu voličů, kteří se v komunálních volbách vyjadřovali a dejte nám prosím šanci, aby jsme ukázali, že to je opravdu dobré rozhodnutí. Jak daleko jste ještě v těch jednáních, co se týče právě už těch jednotlivých gestí, protože už jste to měli nějakým způsobem rozjednané, tak jak se to teďka s tou změnou koalice změnilo?
O viscích jsme se samozřejmě dnes také bavili, ale zatím to není definitivní. Pouze jsme se shodli na tom, že jsme se schopni dohodnout a budeme dále pokračovat v těchto otázkách zítra. Ani početně rozdělení postů nemáte zatím? Početně máme rozděleny posty, jak už padlo, já bych měla být primátorkou, pak budou 4 náměstci, z toho první náměstek bude pan Hladík, další náměstci budou, stojí tady vedle mě, pan Koláčný, pan Pospíšil z ČSSD a ODS obsadí také místo ještě jednoho náměstka. A to jsme v tuto chvíli neřešili. Ale myslím, že to pro ODS nebude problém toto místo obsadit. Takže tak to vypadá, jsme se dohodli. Paní Venková, že jste tedy s ANO měli nějaký problém, když tady dnes s vámi nestojí. Co byl ten největší, nebo jaký vlastně problém s nimi máte, že nejsou s vámi v koalici? Já bych neřekla, že to byl problém. Já jsem včera po tom jednání odcházela a tak, jak opakovaně říkám, pro nás je zásadní plnění našeho programu. Tam jsme se na zásadních věcech včera shodli v té širší platformě, ale jak jsem říkala, zde je ta programová shoda ještě větší a navíc je tam k tomu ten bonus, že budeme respektovat přání našich voličů. Z nichž mnozí nám dávali hlas právě proto, že se prezentujeme jako alternativa k hnutí ANO. A v čem je tedy větší ta programová shoda? Kdyby se to mohla trošku konkretizovat? Úplně jednoduše můžu říct třeba v oblasti rezidentního parkování. Takže tam jste se třeba s ANO úplně nedomluvili nebo zasekli v tom jednání? Neřekla bych, my jsme nastavili nějaká pravidla, která pro ODS byla přijatelná, nicméně v této platformě si myslím, že budeme moci ovlivnit rezidentní parkování více, než by to bylo v případě koalice s hnutí ANO. To znamená, že rezidenti se mohou těšit na parkování zadarmo, což je priorita vašeho programu? Ano, to jsme slibovali, budu velmi ráda, když se to podaří. Říkali jsme v pilotní fázi pro rezidenty parkování zdarma a pevně věřím, že k tomu to skutečně dojde po případném odstranění technických problémů s tím spojených, protože není zřejmé, jestli bude možno jednoduše vracet již poplatky zaplacené, ale to už jsou technikálie. Rozhodně to, že by v pilotní fázi rezidentní parkování mělo být zadarmo, to na tom budeme trvat. Ale nejde jenom tady o to, jde skutečně o celkovou revizi toho systému rezidentního parkování, kde si myslím, že, nebo jsem přesvědčena, že v této platformě ta vůle ke změnám bude větší, než by tomu bylo v případě koalice s hnutím ANO. Možná je to předčasné, ale jaké další velké změny třeba můžou Brňané čekat, kromě teda rezidentního parkování? V čem je tady v této koalici třeba bude ten největší rozdíl oproti té koalici, která se rodila do teď? To bych nechala na dalším vývoji, jak jsem říkala, my se budeme ještě bavit o gescích, musíme dále ten program prodiskutovat, takže v tuto chvíli bych to nechala na další výstupy poté, co si společně sedneme a budeme dál pracovat. Ještě otázka na pana Koláčného, pana Hladíka, vy budete pokračovat v té své práci započaté, asi by se nabízelo, že je to logické. Tak jak říkala paní Vaňková, my se o tom ještě budeme bavit, o rozdělení těch gescí. Samozřejmě my jsme se tím netajili jako KDU ČSL, říkali jsme, že bychom rádi nějakou kombinaci toho, těch gescí, které jsme již teďka poslední 4 roky zastávali, plus třeba oblast životního prostředí, ale říkám, to je ještě záležitost, o které se budeme bavit. My chceme především vytvořit jakýsi dělný tým, prostě tak, aby to vzájemně si sedlo, aby jsme dokázali to město výrazným způsobem posunout dál. Já jenom bych zmínil ještě třeba jednu záležitost, když už tady byla ta otázka, na co více chceme zaměřit. Já myslím, a tady třeba my se jako s ODS velmi shodujeme, a to je větší důraz na politiku pro seniory, protože opravdu poslední dobou to trošičku nám pokulhávalo a my potřebujeme jak v oblasti bydlení, v odlevci pečovatelské, odlehčovací služby, tak i v dalších záležitostech vůči seniorům být mnohem přátelštější. Jsme, já to nerad používám to slovo, nejstarší město nebo velmi jakoby průměrně věkem staré město. My máme úžasnou možnost v tom, že naši seniori se dožívají vysokého věku, což je skvělé, ale zároveň v oblasti sociální, zdravotní a bytové problematiky, tak to chce takový ucelený komplex právě. A na tom si myslím, že dneska panovala velká, velká zhoda. Co bude se sociální projekty Rapid Rehousing a Housing First, protože ty vyvolávaly kontroverze mezi lidmi i mezi politiky, teďka v této nové koalici?
Tak já myslím, že to je ještě předčasné se o tomhletom hovořit. Já myslím, že všechny strany se netajily tím, že to je pilotní projekt. Je potřeba říct, že to taky za ty 3 roky je zhruba 3% bytového fondu, který se do těch pilotních projektů vlastně jakoby dává, to znamená 97% bytového fondu bylo pronajato standardně, ať už jako startovací byty, byty pro seniory nebo byty pro rodiny, a my samozřejmě ty věci musíme vyhodnocovat. Kolega Kolášní se netajil před volbami a já to také nemám dodnes, že potřebujeme, chceme vyhodnocení, a myslím si, že ostatní partneři na to potom nějakým způsobem zareagujeme, co dál. Vyjádřím se velmi jednoduše, říkám pořád to stejné. Co se týče projektu Rapid Rehousing, tam po vyhodnocení, a znovu opakuji, po několikáté vyhodnocení pro mě není získání nějakého ocenění, tak si myslím, že lze uvažovat o tom, že v tom projektu bude pokračováno. Co se týče projektu Housing First, to znamená zabydlování bezdomovců, jednotlivců, tento nebudeme podporovat. ODS se ze začátku netají tím, že jde ráda dopravu. To platí pořád? To platí, samozřejmě. To bylo naše prioritní téma. Jak stabilní bude ta koalice? Nehrozí, že tam bude ještě nějaké přeskupení vzhledem k tomu, že jste se všichni pozitivně stavili i k hnutí ANO? Tak nebojte se, že třeba budete pod tlakem i jako politička, která tady na té nejvyšší komunální úrovni ještě nemá zase tolik zkušeností? Politik musí počítat s tím, že bude vždy pod tlakem, a já si myslím, že to ustojíme se ctí. Nedočkáme se zítra toho, že tady budete stát někdo s panem Dobřálem, který přesvědčí vás, zase někoho z vás třeba, a bude tady zase jiná sestava? Já pevně věřím, že ne. Já bych se jenom zeptala, jestli jste tam hnutí ANO nějakým způsobem oznámili, nebo o tom vůbec nemají jako všechno? Kolega hovořil s panem náměstkem Mrázkem. Kdy? Před konáním této konference. A jaká byla reakce? Přiznám se, že jsem s ním nehovořila já, takže to není úplně dotaz, který by měl být směřován na mě. Možná jenom k tomu řeknu jednu záležitost. Samozřejmě ty debaty a nějaké směřování o spolupráci se vedly, ale to, co je stěžení, my jsme dnes podepsali dohodu a aspoň za KDU ČSL a myslím si, že za všechny tyto partnery, které tady dneska stojí, pokud si dáte ruku a zároveň něco podepíšete, tak to prostě platí. A my jsme, nebylo zatím nic podepsáno s hnutím ANO. To si myslím, že je výrazný rozdíl. Pro vás taky převážilo právě ty programové věci, že jste se nakonec přiklonili k ODS, protože jste se v podstatě všichni mohli tímto stylem přiklonit k hnutí ANO, kromě samozřejmě ODS? Tak samozřejmě, říkám, pro nás byly důležité od začátku, my jsme reflektovali v té kampani to, co lidé chtějí, oblast dostupného bydlení, průjezdnosti města, vytváření těch rychlých parkovišť nebo montovaných parkovišť, chcete-li na sídlištích, dostupné školy, školky. My tady s paní Vaňkou máme oba dvě děti ve školách a ve školkách, tak v tomto máme i ty osobní zkušenosti. Stejně tak jako třeba oblast boje proti suchu a životního prostředí. A ty je potřeba reflektovat a tady vnímám velkou touhu tohleto řešit. Nehrály v tom nějakou roli třeba i ty personální otázky v rozdělení křesel v radě? Zkrátka nenabídl vám Petr Vokřál méně než paní Vaňková? Tak vždycky je to o tom, že je potřeba se nějakým způsobem na tom zhodnout. Samozřejmě pokud vycházíme z nějakého proporčního rozdělení, tak pokud je v úvozovkách těch subjektů méně, pak toto může být i reflektováno, ale to pro nás nebylo zásadní. Pro nás bylo zásadní opravdu, abychom se zhodli jednak na tom obsahu a potom na to, aby se vytvořil jakási, řekl bych, pozitivní nálada. A tu jsem tady já dnes osobně vnímal mnohem lepší než třeba v některých předchozích jednáních. Já bych měla dotaz ještě na pana Koláčného. Vaší programovou prioritou bylo zveřejňování menších zakázek. Na tom trváte, aby to prosazovat? Ano. Jak jsem řekl na úvod, je naší prioritou zavést povinnost otevřených výběrových řízení pro zakázky malého rozsahu, kterých to explicitně nenařizuje zákon, a kolegové tady s touto podmínkou nemají problém. Vy jste zmiňovali podepsání koaliční dohody, kdyby mohlo dojít k podepsání koaliční smlouvy, aspoň výhledově. V
tuto chvíli nejsem schopna říct. Jsme domluveni, že hned zítra budeme pokračovat v jednáních. Uvidíme, jak budeme rychlí, a já pevně věřím tomu, že to bude v řádech dnů, nikoli v týdnu či třeba měsíc. Jak jste mluvila o těch náměstcích, vlastně, nebo já jsem se ptal na ty počty, tak jsem mluvila jenom o náměstcích, myslím pak už ne o dalších radních. Mm-hmm. Si můžete říct počty, kolik ODS, kolik ČSSD, mm-hmm. Ano, doufám, že to nepopletu. ODS by měla mít 5 radních, KDU ČSL 3 radní, Piráti 2 radní a ČSSD 1 radního. Tedy pana Pospíšila, co by náměstka. A kdy se dovíme, kdo bude mít místo v radě a jaké budou gesce? Jak již jsem říkala, začneme na tom pracovat hned zítra. Je otázkou, jestli to zvládneme v řádu jednoho, dvou či 7 dnů. V tuto chvíli nejsem schopna říct. Takže zatím jména neřeknete, kdo bude v radě, jako na všechny vlastně z vás tři? Ne, takhle v tuto chvíli jsme takhle daleko ještě nešli. Pro nás bylo zásadní skutečně spíš ty programové věci. Personální obsazení už není tak zásadní. Bych možná rád podotkl, jednak dejte nám trošičku čas, jo, protože to je samozřejmě čerstvá záležitost. My potřebujeme o tom diskutovat a taky debatovat uvnitř klubu, takže se nedivte, že vám dneska neřekneme personální obsazení. To je zřejmé. Děkujeme. Děkujeme. Tak ještě poprosím.